včera odvolaná schůzka mezi HZDS a ODS se uskuteční už zítra v Brně. ČSSD to dnes sdělil Michal Kováč. Dohodu o spolupráci mezi stranou Demokratické levice a sociálně demokratickou stranou podepsali dnes Peter Weiss a Alexandr Dubček. Spojili jsme se s jedním z československých diplomatů, které pokračující občanská válka v Afghánistánu donutila opustit Kábul a přes povstalecké území odjet do sousedního Pákistánu. Severoatlantická aliance dnes podpořila plán na vyslání 6000 vojáků na ochranu humanitárních konvojů v Bosně a Hercegovině. Dobrý večer. Vývoj v jednáních mezi HZDS a ODS je v posledních dnech opravdu nečekaný. Poté, co Vladimír Mečiar písemně odvolal plánovanou čtvrteční schůzku, Michal Kováč dnes v rozhovoru pro Československou televizi řekl, že se setkání přece jenom uskuteční, a to dokonce o den dříve, tedy zítra v Brně. Místo předsedy HZDS jsme se zeptali na důvody tohoto zvratu. Je dobrá vôľa aj na jednej a na druhej strane, aby sa v rokovaniach pokračovalo. Tie prehnané, by som povedal, predstavy o tom, že sa snaď politici nejak hlboko urážajú, nie sú opodstatnené, a proste došlo k tomu, že sa tá schôdzka zajtra uskutoční. Co si myslíte o novém obratu na Slovensku? Slyšeli jsme, že schůzka se má uskutečnit podle přání slovenské strany ve středu, namísto původně plánované a odmítnuté ve čtvrtek. Čili zítra. Já to opravdu nevím. Takže jestli to tak je, tak já jsem velmi spokojen a velmi rád. A je to, myslím, pozitivní obrat v situaci a my jsme připraveni jednat. No, nemohu to vyvrátit, opravdu. Nemohu to vyvrátit, ale lhal bych, kdybych řekl, že se zítra schůzka neuskuteční. Jak se na to díváte vy? Jste spokojeni s tím, že se schůzka uskuteční? Já jsem od začátku říkal, že je potřeba jednat, že na to čeká veřejnost a že jednání jistě může jenom prospět věci. Takže dobře, že tomu tak je. Vladimír Mečiar uvedl včera jako hlavní důvody, proč se nechce setkat s Václavem Klausem, neplnění vzájemně uzavřených dohod. Ve svém dopise mimo jiné uvedl, cituji, za provokaci považujeme postup dohod kolem FBIS, neochotu odvolat Štefana Bačinského, pokus prosadit Stanislava IX., který je pro Slovensko nepřijatelný, a svévolnou interpretaci politické dohody, při níž odmítáte jmenovat nového ředitele FBIS. To byl tedy údovek z dopisu Vladimíra Mečiara předsedovi ODS. Místopředseda federální vlády Milan Čič dnes řekl, že jednání či rozhodování o obsazení funkce ředitele FBIS mezi ministry vnitra ČSFR, České republiky a Slovenské republiky na schůzce z 20. srpna v Bratislavě považuje za neodůvodněné a nelegitimní. Stanislav IX. Je členem zvláštního orgánu, který dohlíží na činnost FBIS, a proto nemůže být zároveň jejím náměstkem, řekl dnes Milan Čič. V souvislosti s prenesením kompetencií z federálnych orgánov na republikové orgány by bolo správne, aby aj činnosti, ktoré doposiaľ vykonávala FBIS, sa prenesli na republikové orgány. To je politická dohoda. Spôsob, akým to treba uložiť, to už je vec príslušných orgánov. Samozrejme, musí to byť zákonný, ústavný spôsob. A toto by sa teda malo dostať na rokovanie tiež federálneho zhromaždenia, buď v súvislosti so zákonom o zmene sústavy federálnych orgánov a kompetenčným zákonom, alebo v rámci osobitného zákona. Jak budete postupovat v otázce ředitele FBIS a v otázce vedoucího kontrolního orgánu? Pokud je o FBIS, to je tedy moje starost, kontrolní orgán je zase jiný orgán. Já jsem přesvědčen, že odpovídá původní dohodě a že na té dohodě nebudeme nic měnit, že bude pan Bačinský odvolán s tím, že FBIS bude postupně transformováno na národní služby, a tudíž není třeba, aby mělo nadále jiného činitele ve svém čele. Neboli nepřistoupíme, myslím, na to, že by byl jmenován nový ředitel FBIS. Zpráva o tom, že pan Cyklamíny se stane
předsedou nebo prezidentem slovenské tajné služby kontrarozvědky? Můžete je vyvrátit? Ano, jistě to. Nevím, odkiaľ takáto informácia mohla vzniknúť. Nikdy takáto úvaha o tom, že by sa pán Cikamini mohol stať či už slovenským alebo federálnym, nikde nebola. Štefan Bačinský našemu redaktorovi řekl, že je připraven odstoupit ze své funkce ředitele Federální bezpečnostní informační služby, jakmile HZDS předloží jmenovitý návrh kandidáta na funkci náměstka. Štefan Bačinský dodal, že jmenovat náměstky totiž může podle zákona pouze ředitel FBIS. Dohodu o spolupráci mezi stranou Demokratické levice a sociálně demokratickou stranou na Slovensku podepsali dnes v Bratislavě předsedové stran Peter Weiss a Alexander Dubček. O obsahu a cílech smlouvy informovali oba tito představitelé na dnešní tiskové besedě. Dohodu chápeme aj vzhľadom na vývoj na slovenskej politickej scéne ako vklad do posilnenia sociálno-demokraticky orientovanej politiky. Koordinácia takéhoto postupu na slovenskej politickej scéne môže byť ku prospechu obidvom politickým subjektom. Ve sdělovacích prostředcích se objevily informace o probíhajícím rozkolu v československé sociální demokracii. Hovořilo se o vzniku tří frakcí. Jaké názory mají přední představitelé této strany na tuto situaci, dnes zjišťovala redaktorka Michaela Jirková. Existuje nějaký rozkol ve vaší straně? Já bych to nenazval rozkol, já bych to nazval různost názorů. Profesor Komárek například se domnívá, že bychom měli spolupracovat nebo alespoň jednat s levým blokem, což pro mě je s komunistickou stranou. Z důvodu historických, politických a tak dále, já se nedomnívám, že toto je rozumné. Škodí podle vás někdo československé sociální demokracii? Nepochybně škodí, ale na to, kdo, to bychom možná měli různé názory, takže nebudu nikoho jmenovat. Co se vám konkrétně nelíbí? Víte, nelíbí se mi to, že lidé mají pocit, že cokoliv v této politické straně změní tím, když nahradí osobu A osobou B. Já si myslím, že je zapotřebí nahradit názor A názorem B bez ohledu na osoby. Kdo by podle vás z ČSSD měl odejít? Já myslím, že ze sociální demokracie by měl odejít ten, kdo se necítí spojen s těmi myšlenkami, které v jejím programu jsou obsaženy. Je Jiří Horák oblíbený v ČSSD? Já si myslím, že jako každý politik je u části členské základny oblíbený a u části neoblíbený. Ve vašem případě to je? V mém případě, podívejte se, já si Jiřího Horáka vážím jako mistra politické taktiky. Pouze se domnívám, že vedle politické taktiky potřebujeme i politickou strategii. Pochybnosti o mé pozici byly pouze vyjádřeny v některých sdělovacích prostředcích, ale rozhodně neodpovídaly skutečnosti. V úvodu třetí schůze České národní rady, která začala dnes v Praze, poslanci neschválili rozšíření programu schůze o usnesení České národní rady k možným dopadům, které by mělo případné rozdělení ČSFR na Českou republiku. Dále neschválili zařazení zprávy Komise předsednictva České národní rady pro přípravu ústavy na program schůze. Naopak podle programu zvolili 6členou radu Státního fondu životního prostředí, tedy poradního orgánu Ministerstva životního prostředí, který posuzuje rozdělení prostředků ze státního fondu. S interpelací zaujala ta, kterou poslankyně Gerta Mazalová z HSD SMS interpelovala českou vládu, aby nalezla prostředky, jak pomoci dětem a matkám z Chorvatska. Tuto interpelaci označila sněmovna za naléhavou. Poslanec Zdeněk Vorlíček z Levého bloku v interpelaci na premiéra Václava Klause ve věci státu právního uspořádání prohlásil, že je nutné vypracovat analýzu českých národních zájmů a podle ní postupovat při přípravě české ústavy. Požadoval, aby vláda připravila analýzu dopadů na Českou republiku v případě rozdělení federace. Posledním bodem dnešního programu bylo schválení novely zákona České národní rady, který uvádí do souladu zákon federálního shromáždění o vlastnických vztazích k půdě s příslušným zákonem České národní rady.
Byla tam doplněna slova majetek nejen vnesený, ale i odňatý, což byl častější případ. A ten vnesený majetek byl pouze majetek, který byl vnesen do zemědělských družstev. A ty oprávněné osoby, kterým byl majetek odňat, tak neměli možnost, že by neměli možnost dovolání, ale proces byl složitý. Teď se umožnilo regionálním odborům, čili ministerstvu zemědělství, ve správním řízení určit, kdo je osobou povinnou k vydání toho majetku. To znamená, kdo bude plnit restituční nároky. Živý a mrtvý inventář a zásoby. Poslanci Slovenské národní rady dnes schválili zákon o organizaci ministerstev a ostatních ústředních orgánů státní správy. Jeho cílem je vytvořit předpoklady k pokračování ekonomické reformy, racionalizaci ministerstev a přizpůsobení státní správy procesům ve státoprávním uspořádání ČSFR. Slovenskému premiérovi a předsedovi hnutí za demokratické Slovensko Vladimíru Mečiarovi důvěřuje nejvíce obyvatel Slovenské republiky. Vyplynulo to z výsledků průzkumu veřejného mínění, který uskutečnil Slovenský statistický úřad ve dnech 29. července až 6. srpna tohoto roku. Ze 3 současných slovenských a českých politiků uvedlo z 1149 respondentů 50,3% Vladimíra Mečiara na prvním místě. Předseda SDL Peter Weiss je na druhém a Alexander Dubček na třetím místě. Předsedovi vlády České republiky a předsedovi ODS Václavu Klausovi důvěřuje 14,7% a Václavu Havlovi na pátém místě důvěřuje 8,7% dotázaných slovenských občanů. A nyní už k informacím ze zahraničí. V afgánském hlavním městě Kábulu pokračují prudké boje. Většina zahraničních diplomatů se proto rozhodla i hned a na vlastní pěst Afghánistán opustit. Také zbývající českoslovenští občané se již šťastně dostali do sousedního Pákistánu. Podařilo se nám dnes spojit se s jedním z nich. 24. to je včera, jsme vyrazili 5 hodin ráno z Kábulu, to už začala opět raketová příprava fundamentalistů, teda pod raketovými útoky jsme v 5 hodin ráno vyrazili z Kábulu dvěma vozidly, teda asi opět našich příslušníků, teda československých občanů, pracovníků, z toho 2 ambasády a 3 obchodního oddělení. Během asi tak 6 hodin se nám podařilo překonat tu vzdálenost z Kábulu do Torchamu, to je hraniční pod Chajberským průsmyku do Pakistánu a prakticky jsme jeli celou tu dobu přes území ovládaný SB Islámí, teda islámskou stranou fundamentalistů. Byli jsme asi třikrát kontrolovaný, ovšem k žádným incidentům nedošlo a SB Islámí se k nám chovala víceméně jako k diplomatům, tudíž nenarušovala imunitu. Dosáhli jsme hranice asi ve 12 hodin v poledne. To bylo velmi těžké cestě, že jo, rozbité raketama a tam nás čekali na hranicích už naši představitelé z ambasády se Islamabadu. Večer před 19 hodin včera už jsme v podstatě byli všichni v pořádku na zastupitelském úřadě, na našem zastupitelském úřadě v Islamabadu. Italský ministr zahraničí Emilio Colombo dnes oznámil, že italská vláda souhlasí s vysláním svých vojáků na ochranu humanitárních konvojů v Bosně a Hercegovině. Ministr zdůraznil, že jakákoliv italská vojenská intervence musí být koordinována OSN nebo Západoevropskou unií. Rada této organizace bude v pátek na ministerské úrovni v Londýně projednávat definitivní možnosti vojenského zásahu v Bosně a Hercegovině. Valné shromáždění OSN dnes projednávalo požadavek islámských zemí na použití síly vůči Srbům, kteří se údajně snaží vyhlazováním bosenských muslimů vypudit z Evropy poslední islámskou baštu. Žádná konkrétní opatření však nebyla přijata, kromě návrhu na podporu repatriace uprchlíků a případných možností, jak vyjmout Bosnu ze zbrojního embarga OSN. Velvyslanci 16 členských zemí Severoatlantické aliance zatím v Bruselu podpořili plány na případné vyslání 6000 vojáků na ochranu humanitárních konvojů. Aby se dále nezvýšilo napětí v Bosně a Hercegovině, budou zřejmě podléhat velení OSN a nikoli NATO. Podrobnosti operace se budou projednávat až na zítřejší londýnské konferenci o Jugoslávii. Zatímco ze všech mezinárodních fór zvažujících vojenskou intervenci zaznívá nechuť Západu zaplést se hlouběji do jugoslávské krize, v Bosně a Hercegovině se stále prudčeji bojuje. V posledních 24 hodinách tam bylo zabito 93 a zraněno 271 osob, což je nejvíce za posledních 5 měsíců války. V
Sarajevu byl dnes těžce zraněn střepinou šrapnelu zpravodaj televizního štábu BBC Martin Bell. Při výbuchu granátu byli lehce zraněni i 4 vojáci mírových sborů OSN. Srbské dělostřelectvo dnes prudce ostřelovalo také Staré město, ale zatím nejsou hlášeny zprávy o obětech. V Sarajevu nakonec dnes odpoledne vstoupil v platnost 2denní zákaz vycházení, kterým se tamní úřady snaží zabránit dalším zbytečným obětem mezi civilisty. Pouze včera tam totiž bylo zabito 32 a zraněno více než 130 lidí. Generální tajomník OSN Boutros Ghali a britský premiér John Major, pod ktorých záštitou sa zajtra v Londýne začína medzinárodná mírová konferencia o bývalej Jugoslávii, dnes na pracovnom obede spolu so Cyrusom Vanceom a Lordom Carringtonom dopracovali posledné body pripravovanej rokovacej agendy. Po ich stretnutí vydal Peter Carrington vyhlásenie, v ktorom sa vzdal svoje funkcie predsedu mierovej konferencie o Jugoslávii. Tento krok diplomaticky odôvodnil slovami, že funkcia si vyžaduje človeka, ktorý by doslova pracoval na plný úväzok. Ako prvý už dnes s konkrétnymi návrhmi vystúpil juhoslovanský premiér Milan Panič. Ponúka garanciu bezpečnosti humanitných konvojov, ktoré by do Sarajeva prichádzali z Belehradu. Ďalej navrhuje rozostavenie monitorovacích misií na hraniciach medzi Jugosláviou a Bosnou a Hercegovinou, prevzatie kontroly Červeným krížom nad všetkými internačnými tábormi, ako aj zastavenie etnických čistiek a zabezpečenie ľudských práv v Kosove. Paničové návrhy sa v mnohom zhodujú s dokumentom o zásadách civilizovaného správania sa, ktorý by mal byť na londýnskej konferencii prijatý. Chýba v nich však zmienka o budúcnosti Bosny a Hercegoviny, ktorá v jej pôvodnom stave už de facto neexistuje a ktorej budúcnosť je momentálne jadrom juhoslovanského konfliktu. Svojou rezignáciou Peter Carrington priznal neúspech doterajšieho medzinárodného úsilia o riešenie juhoslovanského konfliktu. Vyhliadky pred zajtra sa začínajúcou londýnskou konferenciou však nie sú o nič optimistickejšie. Tisíce civilistů prchají z města Sirnaku na jihovýchodě Turecka ze strachu před policejními jednotkami, které po víkendovém neúspěšném povstání Kurdů obsadili město. Kurdští političtí představitelé dnes v této souvislosti požádali Organizaci spojených národů o intervenci. Od roku 1984, kdy marxistická strana kurdských pracujících zahájila boj za vytvoření nezávislého Kurdistánu, šlo zatím o největší městské povstání separatistů. V Turecku žije přibližně 10 milionů Kurdů. Světové televizní agentury získaly v těchto dnech záběry z Iráku, které dokazují pravdivost tvrzení, že irácké letectvo útočí na osady iráckých šítů v Bažinách na jihu země. Dnes se v Londýně shodl úřadující ministr zahraničí Spojených států Lawrence Eagleburger s ruským ministrem zahraničí Kozyrevem o nutnosti zákazu letu iráckých letadel nad touto zónou. Vyhlášení tohoto zákazu pod pohrůžkou sestřelení jakéhokoliv iráckého letadla, jež by chtělo zákaz porušit, se očekává v nejbližší době. Proti plánu na leteckou ochranu iráckých šítů se zatím ve Spojených národech staví arabské země. Během druhého dne dalšího kola arabsko-izraelských rozhovorů o míru na Blízkém východě ve Washingtonu zaujali Izrael i Sýrie stanovisko ke Golanským výšinám. V Jeruzalémě dnes prohlásil izraelský ministr zahraničních věcí Shimon Peres, že jeho země je připravena stáhnout své jednotky z určité části Golanských výšin výměnou za podepsání mírové smlouvy se Sýrií. Naději, že arabsko-izraelská jednání budou konkrétní a budou řešit zásadní problémy, vyjádřil i izraelský premiér Yitzhak Rabin. Zároveň ale uvedl, že Izrael v současné době není připraven k odchodu z Golanských výšin, protože toto území považuje za své bezpečnostní pásmo. Sýrie však kategoricky trvá na vrácení celých Golanských výšin, takže je pro ně dnešní izraelská nabídka nepřijatelná. Mluvčí palestinské delegace Hanna Ashraviová včerejší zahájení rozhovoru uvítala a vyjádřila přesvědčení, že v postoji Izraele dochází k určitým změnám. Projevy rasové nesnášenlivosti v severoněmeckém Rostoku neberou konce. Asi 10 maskovaných výtržníků tam dnes odpoledne zdemalovalo redakci deníku Norddeutsche Neueste Nachrichten. Útočníci zanechali v budově dopis, v něm své počínání odůvodnili cynickým zpravodajstvím listu o posledních událostech.
noc sa v Roztoku opakovali udalosti uplynulých dní. Asi 1000 násilníkov opätovne zaútočilo na ubytovne žiadateľov o politický azyl v tábore Mecklenburg-Vorpommern. Masmédiá dnes tvrdo kritizovali políciu. Nasadené jednotky zasiahli 2 hodiny po vypuknutí nepokojov, keď sa budova, v ktorej sa nachádzalo okolo 150 cudzincov, už ocitla v plameňoch. Pri zásahu bolo zranených 30 policajtov, zatknutých 20 výdržníkov, ktorých aj počas poslednej noci podporovalo miestne obyvateľstvo. Roztocký Los Angeles vyvolal následne i politickú burku. Ukazuje sa, a v tomto duchu sa nesú aj dnešné reakcie politických strán i oficiálnych miest, že kontrola neustále rastúceho počtu prisťahovalcov a udeľovanie azylu žiadateľom, ktorí si veľa raz tento štatút nezaslúžia, je nevyhnutná. Inak hrozí v nemeckej spoločnosti erupcia, ktorú sa usilujú zneužiť ultrapravicové, nacionalistické a kriminálne živly. Diplomatická aktivita okolo konfliktu v Abcházii nabývá nových rozměrů. Ruský prezident Boris Jelcin dnes prohlásil, že použije veškeré své autority k zastavení bojů a zahájení jednání. Jak bylo oznámeno, v nejbližších dnech by mělo dojít k jednání mezi Jelcinem a předsedou gruzínské státní rady Ševardnadzem. Na tuto zprávu okamžitě reagoval předseda abcházského parlamentu Vladislav Ardzinba. Podle jeho slov nemůže být žádné jednání úspěšné bez účasti Abcházanů a jejich kavkazských spojenců. Ty však Ševardnadze označil za fašistické živly a jejich účast na jednáních považuje za nepřijatelnou. Kavkazští dobrovolníci neustále přicházejí do oblasti, kde se zapojují do bojů na straně Abcházanů a tím konflikt nabývá na intenzitě. Během bojů v noci na dnešek zahynulo 45 ozbrojenců. K největším střetnutím docházelo ve městě Gagra a v okolí Suchumi. Z oblasti prchají tisíce lidí. Z kdysi vyhledávaného přímořského střediska se stává životu nebezpečné místo. Hurikán Andrew, který včera pustošil Floridu, nyní nabývá na síle v Mexickém zálivu a směřuje do Louisiany. Před hrozícím přírodním živlem bylo z okolí New Orleansu evakuováno téměř 1,5 milionu lidí. Pro toto město je hurikán zvlášť nebezpečný, protože velké množství pozemků je položeno níže než hladina moře a mohly by být zaplaveny. Lidé prchají před hurikánem zvlášť poté, co bylo oznámeno 8 obětí na životech a desítky zranění, které si hurikán vyžádal během včerejšího dne na Floridě. Materiální ztráty podle odhadu dosahují desítek miliard dolarů. Během včerejšího dne bylo 1 milion 200 tisíc obyvatel bez elektrického proudu a telefonního spojení. I přes pohotovost oddílu Národní gardy docházelo na některých místech stravování poničení. Andrew zcela zničil jednu ze základen vojenského letectva a městečko Homestead. Zprávy z Miami jsou doposud omezené pro špatné spojení a není známo, kolik lidí přišlo o střechu nad hlavou. Náměstek polského ministra zahraničí předal německému velvyslanci ve Varšavě ostrý protest proti německému rozhodnutí vydat 4 polské občany zadržené v Německu v souvislosti s ilegálním obchodem se zbraněmi do Spojených států. Mezi 6 zadrženými Poláky je bývalý 3. nejvyšší důstojník polské armády, bývalý náměstci ministra stavebnictví a financí a bývalý polský konzul ve Washingtonu. Styky s evropskými společenstvími a vstup do NATO budou patřit k hlavním cílům české zahraniční politiky. Vyplynulo to z první tiskové konference Ministerstva zahraničních vztahů České republiky. Nově jmenovaný náměstek ministra Pavel Bratinka se zúčastní v této souvislosti počátkem září jednání o možném prodloužení prozatímní dohody o obchodu s evropskými společenstvími. Ministr Josef Želeněc upozornil, že do rozdělení společného státu nebude aktivita české zahraniční politiky urychlujícím faktorem tohoto procesu. Již teď ovšem pracuje na tom, aby Česká republika nezůstala v mezinárodní izolaci. Během září předloží vládě 3 koncepční dokumenty a prostřednictvím bilaterálních návštěv naváže kontakty nejprve s bezprostředními sousedy a později s hlavními velmocemi. Již příští týden se chystá ministr Želeněc do Polska. Do konce roku by měl mít jeho úřad 40 lidí. Po rozpadu společného státu se chce opřít o strukturu a pracovníky dosavadního federálního ministerstva zahraničních věcí. Víte, že velká část pracovníků nejen v našich zastupitelských úřadech, ale také v ústředí je slovenské národnosti, ale my jsme se rozhodli, a já bych to chtěl tady říci veřejně, že jediným měřitkem, jediným kritériem pro výběr pracovníků pro budoucí ministerstvo bude kvalifikace. První konkrétní aktivitou ministerstva je spolupráce na návrhu pomoci bosenským matkám a dětem, který by zítra měla projednat česká vláda.
v počtu 600 až 1200 lidí v té první etapě. Znovu opakuji, závisí to od možností získat ty finanční zdroje na to. Česká republika v té první fázi je 100 uvolnit zhruba 15 milionů korun. Nesoulad mezi nově vzniklými republikovými ústavami a ústavou federální by podle předsedy ústavního soudu ČSFR v současné době nešel řešit jiným způsobem než politickou cestou. Z ústavního zákona totiž vyplývá, že ústavní soud ČSFR může porovnávat nově vzniklé ústavy republik teprve až po schválení nové ústavy ČSFR, řekl dnes Ernest Valko v rozhovoru pro ČSTK. Přijetí současného vládního návrhu ústavy Slovenské republiky přeruší podle názoru předsedy poslaneckého klubu maďarského křesťansko-demokratického hnutí ve Slovenské národní radě právní kontinuitu ČSFR a zpochybní legitimitu předsednictva Slovenské národní rady a slovenské vlády. Musíme přehodnotit své postoje, ale jak to vám dnes nemohu říci, řekl dnes na tiskové konferenci Liberálně sociální unie její předseda František Trnka k současné politické situaci. Místopředseda Liberálně sociální unie Ladislav Dvořák zdůraznil dále potřebu reálné české politiky a důsledné prosazování českých národních zájmů. Protože jenom silná Česká republika bude brána ve zřetel a úvahu od silných západních sousedů. Vladislav Dvořák dále uvedl, že na politické dohodě mezi ODS a HZDS se mu nelíbí některé věci. Protože nepříliš dobře hájí české národní zájmy. Diskutabilní určitě bude otázka volného pohybu pracovních sil. Nelze vytvořit společný stát, který by neměl jednu mezinárodní právní subjektivitu. Z toho vyplývá nemožnost dohody mezi ODS a HZDS, pokud nebude jasný ústupek ze strany HZDS, dodal Ladislav Dvořák. Tak to bylo z dnešního deníku všechno. Já vám přeji hezký zbytek večera a nashledanou zítra.